tak teď přijíždí, přiznám se, moje srdeční záležitost, protože tady to auto jsem měl pár let v garáži. Ne tady to konkrétní, ale je to Lancia Beta Monte Carlo. Takže je to auto, který na silnicích moc nepotkáte. Tady to není v originální barvě, ale jinak to auto je prostě, dámy proměnou, kulervoucí. Nádhera, vidíte to prostě z toho, jak to auto má ty emoce, tu italskou velikost. Zdravím. Honza Červenka. Máš souhlas? Tomáši, pojďme sem takhle ven. Mám vás tady přesilu. Ahoj, Tomáš. Dva Tomáše na jednoho Honzu. Moc vás tady zdravíme. Jak jsem říkal, já jsem tady to auto chvíli parkoval ve své garáži. Já jsem si to auto koupil kvůli tomu, jak vypadá. Je absolutně strhující. A pokud tam vidíte 037, tak tam vidíte 037 správně. Tomáši, co tě vedlo k tomu, že jsi koupil ty tady to auto? No právě to, že v tom vidím tu 037. Protože 037 je stále byl a je můj sen. A asi už dneska nesplnitelný, co se budeme povídat. A přece jenom to Karlo bylo vlastně u zrodu tý 037, tak jsem si říkal, že aspoň malá 037, taková je dětská. No. A je to hlavně auto, který je krásný. Každopádně tady to je série Beta. Vy ostatní znáte ty ostatní Bety, ty jsou předokolky. Tady to je auto, který má pohon zadních kol, motor uprostřed. Původně Italové plánovali, že do toho dají šestiválec, ale nakonec je tam v úzovkách jenom čtyřválec. Ale ten čtyřválec je docela zajímavý a točivej. Určitě no, to je vlastně čtyřválec motor Lampredi. To je vlastně jeden z nejznámějších italských motorů. Ten motor se montoval nejenom teda do Lancii, ale do Fiatu. A ten motor je, když to přeženou, třeba ve 30 různých modelů od vlastně Italů. A myslím si, že ten motor se jim velice povedl. Už jenom kvůli tomu, že je jednoduchý, točivej a dá se říct na svoji dobu i velmi výhodný. Auto má 122 koní, 132 koní? 88 kW. Jestli to pamatuju správně. Když jsem s tím autem jezdil, tak mě naprosto fascinovala ta lehkost toho řízení. Kolik to auto váží kilo? Váží kolem jedný dny. Lehce přes. Právě tady ty starý pekáče, já nevím, kdo s tím máte nebo nemáte zkušenost, a pekáč, myslím v tom nejhezčím slova smyslu, jakože láska, tak pro mě osobně mají strašný kouzlo. Spousta Lancii Beta Monte Carlo právě padla za oběť přestaveb na ty 037 na originální. Nepřemýšlíš, Tomáši, doufám něčím takovýmhle. No, já to asi nemůžu říct nahlas, ale no, přemýšlel jsem, ale už asi. Ale kdyby se naskytla koupit nějaký třeba zrezlý, nepojízdný, tak bych asi přemýšlel, protože dá se koupit právě přestavový kit, laminátová karoserie, zadní platníky, nárazníky a dá se vlastně z toho dělat vlastně 037, replika, vlastně laminátová. Já když jsem Lancii Betu Monte Carlo parkoval ve své garáži, tak jich bylo tuším v České republice asi 7. Tušíme, kolik jich je teďka? To netuším, ale myslím si, že kolem těch 5-7 asi bude. Je hodně lidí podle mě, kteří s tím nikdy nejezdí, ale pár jich asi bude. Vím minimálně o dvou. Teda ta tvoje bývalá, vím ještě o jedný, ta byla minulý rok tady na Legendách u nás v stánku Lancia klubu a tahle ta je třetí, už jsem vlastně dovez v září minulýho roku. Perfektní. Jinak Tomáši, ty tady máš na starost vlastně stánek Lancie s druhým Tomášem. Bych vás taky, abych se tady Tomáši neupozadíval. Tomáši, na co bych vás pozval jako k vám na stánek? Hele, určitě vás zveme na Lancii Fulvi, kterou tam máme teďka od Munariho, edici. Přijďte se podívat na Monte Carlo zblízka, máme tam Lancii Deltu Integrale Limited Edition, takže to je taky dost zajímavý, jak jsi řekl. Bylo jich vyrobeno přece jenom nějakých 200 kusů, takže jeden kus máme tady na louce. Tohleto Monte Carlo je ještě zvláštní tím, že má původní SPZ-ky z Janova, italsky Genova, když to dělo, proto to má vlastně ty SPZ-ky vzadu GE. A tohleto auto vlastně bylo od začátku, od roku 77 v jedné rodině. A vždycky, když někdo umřel, tak to zdědil někdo další z té rodiny. Takhle se to dědilo vlastně až do toho září minulého roku, když se to koupil já a přivezli jsme to vlastně do Čech. A teda, co možná, nevím, jestli tady jsou nějací znalci, ale ta barva teda není originální a vlastně nejsou ani originální ty doplňky, to jsou ty ty podnárazníky, ty spoilery, ty Prahy. To vlastně Italové tenkrát v 90 letech to celý přestříkali a dali tomu právě ten dobový tuning. Že to není originál, ale zase říkal jsem si, že už je to dobový a dělali to Italové v 90. letech. A co je teda ještě zajímavý, tak vlastně od roku 95 zhruba plus minus to nikdy nejelo. Vlastně první cesta toho auta od roku 95 byla vlastně včera
z dílny Sem na legendy. To zní, že si Tomáš musel vzít nějakou italku, aby to auto teďka podědil, jo? Každopádně, jak jsem říkal, originálních Monte Carlo se najde velmi, velmi málo. Většina těch aut přišla právě takových kitů a úprav. Často uvidíte čtyřboký, ale tady to má původní světlo. Takže Tomáši, moc děkujeme, uvidíme se u vás na stánku a potlesk pro kluky a hlavně pro jejich úžasné auto Lancia Beta Monte Carlo. Díky.